Na mezinárodním festivalu Jazz Goes to Town se v letošním roce prezentuje přes 70 hudebníků v 11 domácích i zahraničních kapelách. Festival má podtitul Hlasy budoucnosti a probíhá na 5 místech východočeské metropole. Představí se nám 11 souborů na různých místech v Hradci Králové. Jsou to konkrétně Artičok, Studio Beseda, Biocentrál, Muzeum východočeského kraje a Čtyřka, klub číslo popisné 4. Nic jsem nevynechal, doufám. A z těch 11 souborů vlastně tady budeme mít 6 českých premiér, z nichž 2 budou dokonce světové premiéry. A největší událost toho letošního ročníku je to, že legendární americký trumpetista Michael Mantler pro nás zkomponoval novou skladbu, hodinovou skladbu. S kamerou jsme se podívali do studia Beseda, kde koncert přinesl spojení dvou uskupení, ve kterých hrál hlavní roli vokální projev. V prvním koncertu se představil septet Uthando. Jazz Goes to Town má v Hradci Králové mnohaletou tradici. Letos se koná už 28. ročník. Zakladatelem a duchovním otcem festivalu byl kdysi muzikant Martin Brunner, který i letos přišel festival podpořit a od diváků byl přivítán potleskem. Festival má za sebou stejně tak jako další hudební projekty těžké covidové časy. Směle ale vyhlíží do dalších let. My jsme strašně rádi, že se nám ten letošní ročník podařil zorganizovat v takovém rozsahu, v jakém teď právě probíhá, protože opravdu máme tady velkolepé produkce, velké projekty, speciální projekty, projekty na míru Jazz Goes to Town, takže ta organizace je opravdu náročná, probíhá déle než rok, je to vlastně taková kontinuální činnost, v podstatě skončí jeden ročník, pokračujeme s přípravou toho dalšího. Ty covidové roky nás taky trochu poznamenaly, samozřejmě třeba v návštěvnosti, v obavách z toho, co bude dál finančně. Není to lehká doba pro kulturu, ale pro život obecně. Ale my zase věříme, že ta kultura je naopak takovým impulzem, takovou jako povzbudivou záležitostí a nutnou součástí našich životů, takže my určitě v tom chceme vydržet, vytrvat a pokračovat a chystat tady další roky. A vlastně za 2 roky nás čeká jubilejní 30. ročník. A věřím, samozřejmě budeme muset reagovat na ty situace, čeká nás další kolo, velké kolo žádostí, ale jsme rádi, že například právě město Hradec Králové festival podporuje a podpoří ho i do budoucího roku a věřím, že prostě to na tom festivalu znát nebude, že sem stále budeme vozit takové hvězdy, jaké tady na festivalu vystupují a že stále budeme tou kulturou těšit tady naše diváky a posluchače.